Vítejte u dnešní epizody našeho školního podcastu. Dnes je tu se mnou speciální host, bývalý pan ředitel Luboš Čapek. Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den. Pane řediteli, jak se dneska máte? Mám se dobře, mám se pracovně. Aha, a jak jste se těšil na tento rozhovor? Tak úplně nejsem typ, který by se rád veřejně moc prezentoval, ale jsem zvědav, jaký to bude. Ještě jsem žádný podcast netočil. No, tak tady to může být vaše skvělá premiéra. Pane řediteli, co děláte rád ve vašem volném čase? Máte nějaké koníčky nebo záliby, které rád jakoby rozvíjíte? Nebo... Řekl bych, že jich mám až dost. Aha. Takže sportem počínaje hra na hudební nástroje, tanec, zahrádka, rodina, těch zálib je hodně. Cestování. Aha. A co vás čeká poté, co odejdete z role ředitele? No právě doufám, že budu mít čas na všechny tyhle koníčky, že si budu mít víc času, prostě si všechno tohle zkusit užít. Jistě. A když teda budete mít už potom čas, po tom, až skončíte tady, chtěl byste zkusit třeba nějaký sport nebo nějakou aktivitu, kterou jste ještě nedělal a zajímá vás? Tak určitě by mě lákalo, a od jak živa mě lákalo potápění, lítání, paragliding, ale nevím, jestli do tohohle všeho se ještě v tuhle dobu pustím, ale těch věcí, které by mě zajímaly a lákaly, těch je pořád ještě spousta. Dobře. A vy jste nám teda říkal, že máte rád cestování. Povězte nám něco o tom, o vašich zážitkách. Nebo... Tak měl jsem možnost procestovat poměrně zajímavé destinace ve světě. Byl jsem 14 dní v západní pobřeží Ameriky, kde jsme projeli 14 národních parků nádherných. Aha. Byl jsem zrovna tak 14 dní Jižní Amerika, Chile, Argentína, Patagonie, vodopády Iguazu. Loni se mi povedlo být přes týden procestovat kolem dokola Island. A asi úplně největším zážitkem byl měsíc pobytu v Himalájích, v Nepálu, kde stanování v 6000 metrech je už samo o sobě zážitkem. Jo. A když už jste byl teda v Nepálu, měl jste i možnost podívat se na nejvyšší horu světa, na Mount Everest? Podívat se na ní jako vidětý z dálky, ano, bezprostředně, ale nejvejš jsme se dostali do 6400 metrů, protože to je asi nejvejš, co tam můžete jako běžný turista se dostat. Jo, no tak i 6000 metrů je vysoko. A kde se vám třeba takhle jakoby při cestování nejvíce zalíbilo, jakože byste se tam rád vrátil? Tak vždycky mě zajímá příroda, takže krásné je třeba Norsko, norské fjordy, norské hory, ale opravdu těch míst, kde bylo nádherně, oni ty národní parky Ameriky jsou zrovna tak nádherný a vzhledem tomu, že jsme toho chtěli stihnout hodně, tak jsme je víceméně prolítli, takže někam tam se vrátit by vůbec nebylo na škodu. Jistě. A třeba kdyby se si měl vybrat, jaký sport, který děláte, tak je váš jakoby top, přímo nejoblíbenější, že vždycky se těšíte, když zase už budete moct ten sport dělat? Tak v současné době asi cyklistika. Dostal jsem 2 pěkná kola, tak teď bych rád je využil a něco taky ještě natrénoval. Jo, aha. Najezdil. A prý, že asi na nedávné minulosti jste zde na škole učil tělocvik. Mám vystudovaný tělocvik, takže ano, co? Jenom, že mě zajímalo, jestli jste teda ještě tady třeba učil nějaké jinačí předměty nebo jenom tělák. Když jsem nastoupil, tak jsem učil hlavně přírodopis a jsem tam i tělocvik. Pak jsem delší dobu učil výpočetní techniku, protože se toho všichni báli a nikdo to moc neuměl. Aha. Takže jsem učil výpočetní techniku a teď teda zase poslední roky učím tělocvik. Dobře. A ještě trénujete běžkaře? Teď už moc ne, ale jednou týdně pořád ještě vedu trénink, takže ano, běhám rád i na lyžích, zrovna tak rád mám sjezdové lyžování. Aha. No, v podstatě sporty, asi veškeré sporty. No. Jistě. Ne, že bych je všechny uměl. Ale... Není třeba umět všechny, hlavně je znát. A byl jste třeba i na nějakém jakoby turnaji, nebo nějak závodně jste se někde zúčastnil s nějakým sportem, třeba se s cyklistikou nebo s běžkami? A
tak pár závodů na běžkách jsem běžel, ať už jako student i v dospělosti. A teď v poslední době každoročně jezdím v horském kole Extreme Bike v Mostě, což mě docela baví. Dobře, a teď přejdeme teda na trošičku osobnější otázky, to bylo ohledně vašeho volného času a povolání. Začneme, kolik vám je vlastně let? Teď nedávno mi bylo 64 let. Je docela slušný věk, ale furt dobrý věk, jako mohlo by to být i horší. Vy teda máte i manželku a slyšeli jsme, že i pár dětí, tak jenom kolik je třeba vašim dětem? Mám 2 děti, už jsou dospělé, oba dva už si vydělávají a přes 35 let jim je. Takže. Dobře, a na co se nejvíce těšíte, nebo co chcete nejvíce podniknout s rodinou, když jakoby konečně vás uvolní z pozice ředitele? Tak předpokládáme s manželkou, že si užijeme zahrady a že pokud to půjde, tak budeme trochu ještě cestovat. Jistě, no tak aspoň, že už to máte vymyšlené. A sportovat. Dokavať fyzický stav dovolí, tak určitě. Dobře. A když jste byl ještě jakoby v našem věku, už takhle, jakoby teenager nebo dítě, kam jste chodil na základní školu? Na základní školu jsem chodil do Veltrus, což je ve středních Čechách, a střední školu gymnázium jsem dělal v Kralupech nad Vltavou. Aha. A měl jste stejný pohled na školu, jako máte třeba teď, nebo jste si myslel, že jako škola, čemu to je, jako proč vůbec se to učíme? A tak já jsem vždycky byl spíš šprt, takže mě škola nějak jako nevadila a učil jsem se celkem rád. Byť byly oblíbené a neoblíbené předměty, ale se školou jsem neměl nikdy problém. Jo, dobře. A ještě předtím, než jste nastoupil sem jako ředitel, pracoval jste i někde jinde? Ne, po vysoké škole, po FTVS jsem nastoupil přímo tady na škole. Byl jsem tady 4 roky jako třídní, pak jsem 1 rok byl jako zástupce ředitele v Duchcově a pak jsem se zase vrátil sem a od té doby jsem na téhle škole. Aha, a jak dlouho už teda jste? Nebo když celkem teda 40 let, v tom je rok vojny a rok na té škole v Duchcově. Aha. Kdybyste jakoby mohl ještě vrátit čas, myslíte si, že by se stále dělal ředitele, nebo byste třeba chtěl změnit povolání? Kdybych dělal ředitele, nevím, to školství mě zajímalo. Jako student jsem vlastně se svými vrstevníky cvičil a vedl jsem je, takže ten směr k pedagogice, asi by to bylo obdobné, ale zrovna tak mě tahla technika, takže možná nějaký obor technického směru by mě lákal. Modelařina, vždycky mě bavila modelařina. Takže. Dobře, a co vás vlastně jakoby vedlo k tomu, že jste chtěli jít do důchodu, nebo že jste se rozhodli, že půjdete do důchodu? Tak jednak už mám nějaký věk a rád bych ještě v tom zbylém čase, dokavať je člověk fyzicky zdatný, tak bych rád právě ještě něco užil, něco zažil. Těch 40 odpracovaných let si myslím, že no to už je to dostačuje. Víc než dost. A jaké emoce vás jako provází tímhle důchodem? Jako jste rád, že konečně odchodem do důchodu? Není to, že bych vysloveně byl rád, jakože myslím si, že se rád přijdu zpátky do školy podívat, ale asi bych si nějakou dobu po práci ředitele nějakou dobu oddychnul, odpočinul, trošku zregeneroval, přeci jenom v té funkci to určité, hlavně psychické vypětí je někdy větší, někdy menší, takže v první řadě si nejdřív trochu odpočinout a pak uvidíme, jak to bude dál. Jistě, takže asi teda máte nějaké trošičku plány po odpočinku, trošičku po chvilké pauze, zase vrátit nějak do povolání, nebo? Zatím si myslím, že ne. Kdybych se hodně nudil, tak si myslím, že si nějakou práci najdu, ale spíš už by to byla práce spíš nějakého fyzického rázu, než něco stejně náročného, to odpovědného, ale zatím nad tím takhle nepřemýšlím.
A myslíte si, že jakoby to, co jste za tu dobu, co jste ředitel na této škole, že jste jakoby dokázal něčeho velkého a myslíte si, jako jste na to hrdý? Nebo? Tak doufám, že se povedlo školu za ty roky vylepšit, ať už fyzickým stavem, tak i provozem školy, tím, co škola žákům nabízí, a jsem třeba spokojený, nebo nevím, jestli přímo říct hrdý na to, že třeba zaměstnanci spolu v té škole velice dobře vycházejí, takže že to klima ve škole je přátelsky nastavené. Jo, dobře. A tedy poslední otázka. Co byste rád vzkázal budoucímu řediteli této školy? Ne této školy, ale i dolního stupně. To je všecko jedna škola, takže aby měl pochopení pro potřeby zaměstnanců, samozřejmě i žáků, a aby měl šťastnou ruku v rozhodování, který ho bude mít v té práci spousta. Jistě. Dobře, my vám děkujeme za sledování, uvidíme se v příštím podcastu. Zatím nashledanou. Pane řediteli, já vám ještě jednou děkuji, že jste se účastnili našeho podcastu.